Takže já vás všechny zdravím, jmenuji se Pavel Moritz a představuji se schválně, protože někteří, kteří budete koukat na tohle video, tak mě vlastně neznáte, i když jsem zakladatelem klubu Karate Vision, kam chodí třeba vaše děti, tak spoustukrát se mi stane, že ty rodiče těch mladších dětí vůbec neví, že to jsem jako já, nebo že tam vůbec trénuji, a když tam jdu ve svých teplákách a svou bundičkou, tak mi někteří řeknou i ahoj, protože si myslí, že chodím cvičit do Ačka. Takže proto to představení. Před 15 roky jsem založil klub Karate Vision a v září to opravdu už bude těch 15 let, takže to můžeme společně nějak oslavit. Ale dovolte mi vás pozvat na akci 6.6., což je vlastně večerní setkání s rodičema a klubu a tady s vámi. A smyslem tohoto setkání bude vlastně odprezentovat náš trenérský tým, naši práci, to, co děláme a náš nějaký výhled do budoucna a do příští sezóny, abyste viděli, kam směřujeme, kam jdeme a jakým způsobem to budeme dělat. Náš klub má i nějaký přesah oproti jiným klubům, kde máme vlastně nějaký osobnostní rozvoj. Chtěl bych vás seznámit s tím, jakou formou to děláme, proč to děláme, jak se na to můžete podílet a jaký to má užitek pro vás a pro vaše děti, když se to dobře uchopí a podpoří tahle věc. Chtěli bychom vlastně vám taky ukázat nějaký krátký videa i slajdy, kde si budete moct jako uvědomit, jak je vlastně jako důležitý to, co ty děti dělají za aktivity a s kým a kde tráví čas, jak se formuje vlastně jejich osobnost a podpořit i vaši výchovu, kde vy se moc snažíte tím naším působením, jak trénujeme vlastně karate. Tak tohle to takhle v krátkosti. Potom bychom chtěli zlepšit nějaký servis pro vás, takže určitě uvítáme nějaký zpětné vazby, kde budou konkrétní otázky pro vás, vy odpovíte, nebo jak se vám bude chtít. A ten servis, to zlepšení by mělo hlavně spočívat v kvalitní informovanosti o akcích, kde vlastně ty informace najdete, v jakém předstihu, nějaký jako dohody mezi náma, pravidla, že prostě když se přihlašujete nějak na závody, tak tam musí mít nějaké náležitosti, že pak už to nebude možný, aby jsme se vzájemně prostě líp ještě sladili. Tohle setkání má ještě jeden význam a to je, aby jsme víc zvědomili vlastně myšlenku, tu naši vizi Karate Vision a aby vy jste se na ní mohli nějak aktivněji podílet. Nebude to žádná nudná prezentace, nebudou to žádný kecičky, budou to fakta, příklady, příběhy, ukázaná platí, nějaký krátký prostě pěkný videjka k tématu a potom ještě vlastně, že bychom chtěli společně s týmem vlastně budovat nějakou komunitu lidí, úplně nějaký friendly prostě setkávání jednou třeba za půl roku, kde právě můžeme společně se na něčem podílet a rozvíjet nějaký dobrý myšlenky. Tak já vám moc děkuju a 6.6. ještě místo upřesníme, ale ten čas vypadá na 19 hodin, proběhne tahle akce, takže těšíme se na vás.